Historické vědy v České republice se v poslední době ocitají pod tlakem. Jednak čelíme klesajícímu zájmu studentů o tento obor, za druhé bývá otevřeně zpochybňována role profesionálů ve veřejném prostoru, jinými slovy samotná role historiků a jejich přínos pro moderní společnost, pro tuto společnost. V podstatě dnes se cítí být povolán vykládat minulost, ať již tu obecnou nebo v národním rozměru v podstatě každý. Sama historie se nachází v nezáviděníhodné situaci, ale nikoliv pouze proto. Nachází se ve složité situaci také proto, že na straně jedné nemůže slevit ze své společenské role, to znamená zprostředkovávat dialog se společností, respektive vést se společností dialog, i když tato společnost o to, jak se zdá, příliš nestojí. Na straně druhé ale současně si historikové uvědomují, že pohybovat se pouze v národním paradigmatu už nestačí a že je potřeba vést neméně intenzivní dialog také se zahraničím. Ve výsledku se tak historické vědy musely rozkročit. Na straně jedné musí publikovat v češtině, na straně druhé, ale protože čeština není a nejspíš v dohledné budoucnosti nebude světovým jazykem, si musí osvojit jiné jazyky, jiné metodologie, aby byla schopna vést na patřičné úrovni dialog se zahraničím. Právě tyto dvě ošidné úlohy se pokouší řešit Centrum excelence, které se v současné době řeší na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně a na Filozofické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. V rámci tohoto Centra excelence existuje také modul místa paměti a v rámci tohoto modulu se podařilo uspořádat takový workshop, pracovní setkání historiků z Německa, Polska a České republiky. A sice v centru našeho zájmu se stal císař Friedrich Barbarossa, respektive nikoliv to, co Friedrich Barbarossa znamenal ve 12. století, ale jakým způsobem byl Friedrich Barbarossa vnímán historiografii v Německu, Polsku a České republice. Samotné téma vzbudilo poměrně velkou pozornost, takže se podařilo přivést do Brna, respektive přijeli do Brna opravdové osobnosti německé, polské medievalistiky a z jejich referátů a navazující diskuze také vznikl sborník, který s odstupem 2 let vyšel u respektovaného německého nakladatelství Böhlau Verlag. Tento sborník sobě obsahuje 12 příspěvků, které sledují obraz císaře Barbarossy jednak v pracech německých historiků, polských a českých a také vlastně vliv těchto historických prací na veřejné mínění v Německu, Polsku a českých zemích. Tento sborník tedy nabízí zajímavou komparaci, neboť se ukazuje, že jedna a táž událost mohly být naprosto rozdílným způsobem vnímány historickou veřejností v Německu, naprosto jiným způsobem v Polsku a naprosto jiným způsobem českými historiky. Tak se také stalo, že zatímco v Německu se Friedrichu Barbarossovi stavěly sochy, pomníky, přejmenovával se po něm náměstí, v českých zemích, respektive u české části veřejnosti, Friedrich Barbarossa získal nálepku velkého, možná dokonce osudového škůdce českého národa a české státnosti. No a nejiným způsobem se na Friedricha Barbarossu pohlíželo v Polsku, které ovšem tam ta situace byla mnohem komplikovanější, protože Polsko bylo rozděleno mezi Rakousko-Uhersko, německé císařství a ruské impérium, takže i tam v těch jednotlivých záborech se samozřejmě obraz Friedricha Barbarossy v té polské literatuře patřičným způsobem měnil. Ve výsledku tento sborník ukázal jednu pozoruhodnou věc, a sice, že tragédie 20. století
které smetly starou střední Evropu, které rozmetaly staletími utvářené pořádky, byly zakódovány už v historickém myšlení 19. století, které kladlo důraz na dobově podmíněné zájmy, na dobově podmíněné hodnoty, a tak se vlastně stalo, že se historikové a pod jejich vlivem také i učebnice dějepisu začaly vymezovat nepřátelsky vůči sousedům, nepřátelsky vůči různým historickým událostem. Tento sborník je ovšem teprve prvním krokem. Tím druhým krokem je obraz Friedricha Barbarossy přímo ve středověkých pramenech. A tady je nesmírně zajímavý posun, protože se ukazuje, že obraz Friedricha Barbarossy nebyl rozdělen na toho kladného nebo záporně jednajícího císaře podle toho, jestli to byl pramen vzniklý v říši nebo pramen vzniklý v Polsku, případně pramen vzniklý v českém prostředí. Nýbrž záleželo hodně na smýšlení samotných pisatelů. Takže nacházíme velmi kladné hodnocení Friedricha Barbarossy například v českých pramenech, naopak velmi kontrastní, to znamená jak pochvalné, tak záporné hodnocení Friedricha Barbarossy v pramenech říšských nebo pramenech polské provenience. Výsledky tohoto druhého zasedání, tohoto druhého pracovního setkání, které se rovněž uskutečnilo v rámci řešení projektu Centra excelence, budou rovněž publikovány v nakladatelství Böhlau Verlag, a pokud vše půjde dobře, tento sborník by měl spatřit světlo světa ještě před koncem letošního roku.